Posloucháte a sledujete nový Loubák na eSport.cz, no a dnes budeme podcastově fárat, protože se přesuneme na sever Moravy a do Slezska. Přímo z tureckého Beleku, kde je na soustředění Baníku Ostrava. Zdravím redakčního kolegu Michala Kvasnicu. Čau, Michale. Ahoj, Martine, zdravím všechny do Česka. No a zaměříme se právě na to, v jakém stavu je Baník před jarem ve výroční sezóně, která zatím nezačala úplně podle jeho představ, ale ještě z toho nakonec může vzejít spousta dobrého. Zhodnotíme si práci jak Pavla Hapala, tak i Luďka Mikloška a spousty dalších i budoucnost nebo vize tohoto klubu. No a samozřejmě taky na čtvrtou Sigmu Olomouc, která je přitom pouhé 4 body od Baníku, jestli právě dokážou Hanáci udržet své vynikající postavení i ve druhé polovině sezony, která jim notoricky příliš nevychází. Nejdřív ale začnu, Michale, vůbec s tou atmosférou. Jak to vypadá na soustředění, jaká panuje v Baníku atmosféra? Atmosféra je dobrá, zvlášť po té poslední výhře nad polskou Koronou Kielce, výhře 5-0, nutno dodat, jasné výhře, jednoznačné výhře po velmi dobrém výkonu, tak to ti samozřejmě náladu vždycky zlepší, plus ono to teď bude znít možná úsměvně, ale zlepšilo se tady počasí, což na náladě všech taky přidává. Ono vlastně minule to bylo tak, že tam u vás bylo horší počasí než v Česku, ne? Je to tak a bylo to tady i před týdnem, už je to skoro týden, ty první dny propršely všem těm českým manšaftům, které tady byly z toho až nešťastní a co jsem doletěl, tak je hezky, takže všichni si dělají srandu, ale je to příjemné. Ta nálada odpovídá i tomu, řekl bych, závěru podzimní části sezony, kdy se ten Baník zvedl, kdy to nebylo tak špatné jako na jeho začátku a tak nějak plynule se to všechno přeneslo do zimy, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží. Přejme jim, ať je dlouho. No, mluvil se o té výhře 5-0, každopádně jak vypadal Baník po herní stránce? Předpokládám, že asi dobře, když se dočkal takovéto kanonády, ale můžeš být specifický v tom, jak ta hra pod Pavlem Hapalem teď v současné době vypadá? Já si myslím, že ta hra se navzdory těm dvěma zraněním, nebo já říkám dvěma, připomeňme ještě Daniela Tetoura, dalšího člena základní sestavy, tak se moc měnit nebude, stejně tak to výchozí rozestavení, tudíž 4-1-4-1. Tam jde o to stabilizovat tu osu, která teda samozřejmě se rozbila těma dvěma absencema, ale myslím si, že Baník má jak ty dva nahradit. Myslím si, že typologicky, zejména třeba co se týče útočníků, tak jak Tyžany, tak Klíma patří mezi ty vytáhlé hroty, tam se vlastně de facto nemusí ani extra měnit nějaký styl jejich využívání, protože Ladislav Almáši je přesně jako oni, jako ti dva, byť samozřejmě lepší ve vápně, větší střelec s nějakým citem pro výběr místa, s citem pro dobré zakončení a tak dále. Tam spíš jsem měl otazník, jak za celý díru po Tetourovi, protože si myslím, že úplně takových hráčů kreativních, co se týče té výstavby hry, těch středních záložníků, dejme tomu osmiček, Baník moc nemá, no ale vyprofilovalo se to tak, že šanci zapače si zatím jako chytává David Buchta, pro nás v minulých sezónách křídelník, nyní člen základní sestavy, dejme tomu pod hrotem v tom 4-1-4-1, tomu říkám taková pumpa, že se střídají s Kuzmanovičem, kdo půjde dopředu, kdo půjde níž, tak on chodí výš a za dva poslední zápasy zapsal bilanci 2+3, takže i to je má odpověď na úplně první otázku, že ta nálada je dobrá, protože zatím ty jejich absence tak nejdou poznat. I v té Skalici, kdy se Almáši zranil, tak zranil se za stavu 0-0 a oni pak dali další dva góly, zase ten zápas zvládli. Je to příprava, berme to s velkou rezervou, to říkám vždycky, ale co se týče nějaké psychické pohody, tak to není tak, že by Baníci nevěděl rady nebo by z toho byli extra nervózní. To znamená, že Nemanja Kuzmanovič je už teďka vlastně na takové zatažnější pozici toho středního záložníka číslo 8, když to tak budeme definovat, protože on vlastně obsáhne hodně často jako velké množství prostoru.
Myslím si, že ano, že víc 8 než 10 pod hrotem, tam to víc bude doplňovat tu finální fázi David Buchta z té druhé vlny. A myslím si, že Neman Jakubzmanovič je s tím spokojen. On je hodně na balonu, toho vždycky bavilo, když jsem se s ním bavil, líbilo se mu to. Myslím si, že za Pavla Vrby to byl až extrém, protože tam hrál i třeba šestku vedle Filipa Kaloče. Tak to zase je škoda, mně přijde, protože umí řešit situace v té závěrečné třetině hřiště. Ostatně o tom svědčí i jeho čísla, kdy on vlastně zažil nejproduktivnější půl sezónu, myslím, že v kariéře 3+7, tak jako klobouk dolů, bavil jsem se s ním v Kataru a byl mrzutý z toho, že on sice čísla má, ale Baník nemá těch bodů tolik, jako by si přál, ale z osobního... Je to takový baníkovský Cristiano Ronaldo samozřejmě, jo, prostě jo. Na úkor toho týmu, že? Trošku mladší teda, 33 let, ale zraje. Je to samozřejmě s naprostou nadsázkou, protože ty, stejně jako mnozí další, vlastně zmiňují, jak je Neman Jakubzmanovič důležitý pro tu kabinu a celkovou atmosféru v tom klubu, že vlastně pozitivně se na tom projevuje. Tak vlastně už jsme trošku začali u těch zranění, tak to pojďme ještě rozvést trošku dál. Daniel Tetour a Laco Almáši, jenom mi to prosím zrekapituluj, dokdy jsou out? Nejasnější je to u Daniela Tetoura, jehož trápí nějaký lehčí zánět, abych to nespletl, v úponu stehního svalu v oblasti kolene. Ty jo, ty jsi přesný. Už ho to trápilo na konci podzimu, takže tohle je takový zranění, které, nebo takhle, neumím říct, jestli bude za týden, jestli bude v únoru a podobně, ale co jsem se vyptával, tak nemělo by to být nadlouho, je odpověď. Vezměme si z toho, co chceme. Ladislav Almáši, poškozené vazy v kotníku, zavinil si to sám na umělce ve Skalici a byl to nehezký pád, šel do výskoku, do vzdušného souboje a noha se mu, to chodidlo se mu jako otočilo opravdu nehezky, takže na jednu stranu jsou v Baníku zklamaní ze zranění, na druhou stranu říkají, že to mohlo dopadnout daleko hůř. Odhad doktora je 4 až 6 týdnů, Pavel Hapal je optimista, že by za měsíc mohl být zpátky, doufá. Já si myslím, že to nebude tak rychle, že třeba ten měsíc a půl bude chtít, nebo si to vyžádá, už jenom proto, že u kotníku hrozí recidiva a to asi jako zrovna u tak zajímavého hráče je škoda něco riskovat. No, každopádně ono se to zdá, že to je měsíc a půl, ale ve výsledku ještě než nabere vlastně potřebnou kondici, protože tu měl nabírat teď v zimní přípravě, tak otázka, jestli vlastně ještě Laca Almášiho v této sezóně uvidíme v nějaké významné roli, řekněme, ne? No, ta otázka se nabízí samozřejmě, protože je třeba připomenout, že on chyběl už na podzim, jo? Takže ten výpadek bude dvojitý, když hráči v prosinci měli individuální plány, on měl, myslím, antibiotika, ještě onemocněl, takže další výpadek, takže samozřejmě tam hrozí, že ta aklimatizace, adaptace bude delší. Na druhou stranu, jako on zvládnul, myslím, že 5 gólů za 7 zápasů na podzim ligových, tak jako to je skoro gól na zápas, to zase klobouk dolů. Myslíš si, že ta zranění jsou především, ty jsi říkal vlastně to, že si to zavinil sám, ale tam jako samozřejmě nemyslíme to asi tak, že by to bylo kvůli tomu, že o sebe dostatečně jako nepečoval, tak to myslím, ale celkově jako když si vezmeš ta zranění, tu povahu těch zranění, kterými on si prochází, tak můžou indikovat něco takového, že by s tím třeba mohl mít i, nevím, do dalších měsíců, let problémy a mohlo by se to třeba odrazit i na případných zájemcích o jeho služby. No, nechceme nic přivolávat, ale samozřejmě tak ten otazník už u něj bude, jo. Teď on potřebuje být aspoň jako rok zdravý, aby se tohle téma úplně odbouralo, protože teď je to naprosto legitimní téma tady na stole, o kterém se budeme bavit. Jestli nemá k tomu sklony, samozřejmě budou se o tom bavit případní zájemci, protože to nechceš, máš-li vysolit peníze za útočníka, tak tohle prostě nechceš. A je tohle čistě mechanické zranění, kterému se asi jako ani nedalo zabránit. Prostě když špatně došlápneš, nekoordinovaný pohyb, dopad po výskoku, tak to je spíš smůla. Daniel Tetour to samý, tam spíš v Baníku se řešilo v létě povaha zranění svalových, kdy se v jednu dobu léčilo se nataženým zadním stehním svalem snad 4-5 hráčů a tam se už jako řešilo, jestli není chyba třeba v tréninkovém procesu a tak dále, tak to nyní naštěstí není. Když zůstaneme každopádně u Almášiho, tak
Je to celkově teda nešťastná sezona z jeho pohledu, podobná trošku, jakou si procházel třeba ve Slavii Jirasor, který ovšem odešel teďkon v zimě do Chenku. Myslíš si, že u Laca Almášiho to měl Baník teďkon i s ohledem na ty zájemce, že se spekulovalo třeba o tom, že by mohl odejít do Celticu, tak že s ním trošku počítal, že by třeba už teď v zimě mohl Almáši odejít? Myslím si, že ne. Nebo z toho, jak se bavím s lidmi a co mám informace, tak si myslím, že Baník nebyl nastaven na to, aby Almáši odešel v zimě. Samozřejmě, pokud by na Bazali dorazila raketa, dejme tomu plácnu 3 miliony eur, položí Celtic, tak se asi nemáš o čem bavit a budou spokojené všechny. Ale až takhle daleko to nebylo. A i Václav Vrabec několikrát vlastně zdůrazňoval, že nemá zájem jako prodávat, že teď chce postavit silný tým, zvlášť když vlastně se v průběhu sezony mění trenér, tak to by byl jako další zásah. Já jsem to psal už na konci podzimu, že si myslím, že těch změn nebude moc, jak směrem ven, tak směrem dovnitř. Zatím se to projevuje a pokud to takhle setrvá, tenhle stav, tak si myslím, že se to může jako projevit velmi pozitivním způsobem od té další sezony. Jo? Oni se vydali cestou nějaké stabilizace, k tomu patří udržení opor, vybudování nějaké základní sestavy a tak dále. A pokud si tohle všechno sedne, tak za půl roku může mít Pavel Hapal jako úplně jinou pozici a jinou jako sílu vnitřní toho týmu. K tomu se ještě dostaneme za chviličku, ještě když zůstanu u Almášiho, tak jak si myslíš, že to ovlivní třeba i chování Baníku na přestupovém trhu? Ty už říkal, že vlastně jsou tam dva útočníci na jeho post, Klíma s Tyžanem, což by svým způsobem mohlo stačit, zvlášť když Klíma patřil v době příchodu do Baníku mezi, řekl bych, nejzajímavější přestupové zboží, když se o tom takhle budeme bavit. Takže je otázka, jestli vlastně najdou teď někoho extrémně dalšího i typologicky, by pro mě byla ta otázka, ale nevím, jak se na to koukají v Baníku. Koukají se na to stejně jak ty a ještě, aby to bylo kompletní, tak k Tyžanimu a Klímovi přidejme 21-letého Daniela Smekala, který vlastně sází góly za třetí ligové Bčko v podstatě rok v kuse a taky by měl dostat šanci, zvládl letos jenom nějakých, nebo letos v této sezóně 6 ligových zápasů, jenom nějakých 119 minut, tak teď bude mít šanci se prosadit. A co já mám zprávy, tak absolutně nebylo žádným tématem teď nějaký hurá přestup a hurá reakce na Almášiho zranění. Už jen proto, že doufají, že to nebude nadlouho a navíc prostě tady něco se nastavilo a jak Pavlem Hapalem, tak Luďkem Mikloškem a tohle by byl jako další zásah odbočení od nějaké vize. Jo, to zranění jsou a budou, pak si musíš samozřejmě vyhodnotit, ne všechno lze řešit z vlastních zdrojů. Tohle bude citelná absence, to, což doplatil na to i Pavel Vrba částečně na začátku sezony, ale není, abych to zhrnul, jako vůbec to nebylo téma řešit nějakého útočníka, náhradu a podobně. Každopádně na tom přestupovém trhu ty si říkal, že by se Baník měl poohlížet po posilách do defenzivy a to zvlášť na pozici pravého stopera a levého obránce. Tam se to nějakým způsobem vyvíjí? Ne, myslím si, že ani jako se to, když se nic extra nestane, tak se to ani extra nevyvine. Psali fakty, co je pravdě na tom, že má Baník zájem o 19-letého slovenského stopera Sebastiana Košu z Trnavy, tak neměl zájem, ani nevyvinul žádnou aktivitu v tomhle ohledu, ani nezačal jednání, nic takového. Slavia ho má na radaru, ale Baník ne. A ještě bych to upřesnil, teda říkal, že prioritou je pravý stoper, pravý levý back. Tam je ještě kromě teda Jiřího Flešmana Eldar Šehič a zkouší se tam přes nohu Jiglin Defe, protože pravých backů má Baník dostatek, jsou tři, takže z jednoho pravého by třeba udělali levého, takže tam to není tak horké, ale pravý stoper, tam by to šlo. Už jenom proto, že třeba netlačí se na Jaroslava Svozila, který vlastně 3/4 roku chyběl kvůli zranění kolene, teď se do toho dostává pomaličku a z praváku, tam už máš pak jenom Michala Friedricha, takže, ale není to nějak intenzivní, teda co já mám tady čerstvé zprávy, tak já bych se jako tipnul, že v dohledné době
jako neuvidíme žádnou novou tvář. Jo, takže vlastně to byla nějaká moje další otázka, když to shrneme, tak pro Baník je teď nejdůležitější, že si udržel asi Srdžana, Plavšiče a Kadua do jarní části sezóny. Je to tak, to byla priorita, to se povedlo a člověk se baví s trenérem, člověk se baví se sportovním úsekem a opravdu jako naprosto upřímně oni tohle říkají, že si na závěru podzimu ověřili, že když ten tým bude zdravý, kompletní, dobře nastavený, dobře trénovaný, tak věří tomu, že půjde nahoru. Jo, a tohle se jim povedlo, Plavšič potěšil fanoušky, Kadu, tam to bylo víceméně prý dané, takže tam to se povedlo taky, takže máš vlastně vykryté dvě pozice na křídlech a Almáši zůstává teda, no zůstává Filip Kaloč, který taky, nebo krouží kolem něj nějaké zahraniční kluby, ale není to tak horké zatím, takže fakt cesta stabilizace byla naprostou prioritou zimní. A ty to vidíš stejně, že si myslíš, že třeba Baník nepotřeboval nějaké další posily? Já vím, že vlastně dlouhodobě takovým neuralgickým bodem v sestavě Baníku byl střed zálohy a to spíše ten tvořivější, teď vlastně při zranění Daniela Tetoura ještě oslabený, ale jestli říkáš, že Kuzmanovič s Buchtou se tam projevovali celkem dobře, tak to asi možná ovlivňuje i tvůj názor, že jo, na tady tyhle tu otázku. Ano, ale stejně si myslím, že i nějaká jako osmička i výhledově za toho Dana Tetoura nebo nějaká jiná alternativa, abys případně mohl změnit i rozestavení třeba do 4-2-3-1 a nebyl tak defenzivní s dvojkou Kaloč Boula, tak by se mohla hodit, ale ne nějak nutně. Za mě jako, já bych řešil i levého beka, jako ještě trošku víc, protože Jiří Fleischmann jako už neomládne a bude to i šance teď na jaro pro Eldara Šehiče, protože u něj vlastně je obce, on je na hostování z Karviné, takže má to ve svých rukou. No a i to křídlo, jmenovitě třeba vlastně řešil se Vasil Kušej před Vánoci, tak nakonec šel do Mladé Boleslavy a on, ty ho nepotřebuješ teď, ale v létě, pokud skončí Plavšič, pokud skončí Kadu, tak budeš minus dva kusy a Baník to stejně bude řešit, jo? Takže tam je mi jasné, co zase bude v létě za prioritu. A myslíš si, že kromě teda Plavšiče, u kterého asi všichni tušíme, že to je pravděpodobnější, protože ta smlouva ve Slavii je opravdu raketová, takže ani Kadu nezůstane ve Slezsku. Ale já si dovedu představit, že tam z Plzní může Baník najít nějakou notu a že to hodně bude o tom, jak se mu povede jaro, protože on má podzimní čísla 0 plus 0 a to nechceš u hráče, který není levný a který vlastně patří mistrovskému celku. Tak čekáš víc, proto když ve Skalici před týdnem zapsal Blanci 1 plus 1, tak Pavel Hapal mi říkal, že je za něj rád, že i v ta příprava, prostě číslo v přípravě, asistence, gól mu pomůže psychicky. Kluci si z něho dělali srandu už i na tréninku, že dá za půl roku na tréninku 3 góly a to je Brazilec. Samozřejmě s nadsázkou, ale u Kadu asi dovedu představit, že Václav Brabec se může s Adolfem Šátkem domluvit na nějaké formě. Ale je to teď jako fakt dost předčasné, nevíme, jaká bude situace, jestli v Plzni neodejde křídlo, někdo se nezraní, nakonec se bude hodit. Jo, jako těžko říct, ale abych to porovnal s tím Plavšičem, tak tam si to představit nedovedu, ale u Kadu a jo. No a když zůstaneme u Srdžana Plavšiče, protože to vlastně je jedno z těch, řekněme, mála opravdu výrazných pozitiv baníkovské sezóny zatím, protože to, co předváděl v některých zápasech, to byla úplná extra třída a je to něco, na co já jsem se těšil, když on třeba přicházel už i do České republiky, konkrétně do Sparty samozřejmě. Čím si myslíš, že mu to v Baníku tolik sedlo? Že potřebuje se konečně jako prokázat, nebo podpora fanoušků, nebo to, že je vlastně konečně tím hráčem číslo jedna? To poslední možnost, tam to vidím já, protože jak Pavel Vrba, tak Pavel Hapal, vlastně oba ho znali ze Sparty, znají, takže vsadili na něj a on tohle potřebuje. Toto, já jsem se bavil i s jeho kamarády z týmu, tak říkají prostě, že on když cítí, tak splatí. Jo? Jedna plus jedna teda zapsal až v tom posledním zápase, jinak ta čísla taky nebyla úplně ohromující, ale ten herní vliv i na tu předfinální fázu, na to sebevědomí, jak říkáš ty, Martine, když jsme se dívali na Baník, tak bylo plno hlav dole po tom samozřejmě špatném začátku sezóny a najednou přišel Mravenec, jak oni mu říkali ve Spartě, který se nebal hrát,
jo, a kolem něho právě zbystřili ostatní, Nemanja Kuzmanovič, i jeho čísla šla nahoru, Ladislav Almáši, jako vytvořili tady to silné trio, na tom stála ofenziva, navíc, co se budeme povídat, v baníkovském kádru těch Balkánců je dost, takže adaptace proběhla úplně v klidu. On věděl, na čem je, takže čistá hlava, bude tatínkem zanedlouho, za pár dnů, takže to asi mu jako taky ulehčilo nějakou psychickou aklimatizaci, když to takhle řeknu, protože když víš, že zůstaneš na půl roku někde a pak na rok, můžeš se samozřejmě zabydlet, řešíš tady ty důležité rodinné záležitosti, do toho víš, že když se ti náhodou nepovede jeden zápas, tak stejně ti trenér věří. Tomu fanoušci teda to asi nečekal nikdo, že si ho oblíbí až takhle rychle na to, jakou má vlastně pražskou minulost. Takže tam si to zatím všechno sedlo a oni jenom doufají po Baníku, že bude minimálně na jaře takový, jak měl podzim, a ideálně ještě, kdyby ty čísla trošku vylepšil. Myslíš si, že když to takhle půjde dál a stane se opravdu idolem, chtěl jsem říct bazalu, ten zvyk je železná košile tady v tomhle z tom ohledu, ale on opravdu jako těch idolů v tom novém prostředí, ve kterém Baník hraje, tolik nebylo, když si vyjmeme od toho Milana Baroše, který už ovšem byl miláček na těch bazalech, tak že by to přece jenom vlastně mohlo Václava Brabce, který dost často třeba dělá i některá emotivní rozhodnutí, takže to prostě přece jenom dospěje k tomu, že by Srdžan mohl zůstat v Ostravě, nebo si myslíš, že to je opravdu jakoby vyloučený po té jarní části sezony. Na druhou stranu, jak to taky ovlivní, že jeho motivaci do jara, protože je otázka taky, co jeho budoucnost ve Slávii, tak vlastně pro něho by to mohla být motivace se ukázat i na tom přestupovém trhu dál, nebo je otázka taky, jestli on sám bude vědět, že lepší smlouvu než ve Slávii nenajde a pak to třeba z toho může být nějaký druhý rok hostování. Je to jako plno otázek, mě by zajímal tvůj názor na to, trošku zasyčenější určitě, jak ta celá situace vypadá. Já musím zopakovat, že já si to nedovedu představit, že by v tom Baníku zůstal, protože ty nůžky ekonomické a platové jsou mezi ním a ostatními jako členy kádru jako rozevřené natolik, že dojít k nějakému jako kompromisu, který by uspokojil jeho Baník, ještě teda i Slávii, které pořád patří, tak fakt si to nedovedu představit. Ve fotbale je samozřejmě možné vše, ale jak jsi sám zmínil Václava Brabce, tak on je i v prvé řadě ekonom a on to jako často zmiňuje a často zmiňuje slovní spojení finanční spirála, kterou on nechce roztočit, že to drží v nějakých mezích, nějakých rozumných mantinelech a podobně. A co se týče Srdjana samotného, tak on hraje o sebe, ty jsi to řekl, on hraje o svou budoucnost. V létě on může jít ze Slávie pryč, já nevím, plácnu, zase přijde klub do Edenu a tady máte milion eur a je náš nějaký exotický, zahraniční, něco takového. Třeba se mu tam nebude chtít z rodinných důvodů, ale taky nebylo by to poprvé, kdyby najednou odložený hráč Sláví se prosadil do ušího kádru. Počkejme, co teď bude s Mikem van Burenem. Vlastně kdo čekal, že vůbec ještě někdy v Edenu bude, no a on vlastně vypadá to, že bude na špici sestavy základní. Takže za mě Ostrava spíš ne, teda popavíme se ještě za pár týdnů, měsíců, jak se to vyvíjí, ale nedovedu si to představit. Hraje o sebe, to hrál už i na podzim, on mě se zas líbí, že on nic nezastírá, on přišel do Ostravy a při tom prvním rozhovoru řekl, jo, já se chci vrátit do Slávie a chci hrát natolik dobře, abych tam ještě mohl hrát, protože cítí, že tam neodvedl to, co, na co má a co měl, s čím si ho oni vybrali, takže může to být jedna z variant. Tak budeme všichni hodně zvědaví. Teď, když si shrneme vlastně zatím to angažmá Pavla Hapala, tak jak si myslíš, že to sedlo v Baníku? Protože já jsem ohledně toho měl otázky, když se řešilo, jestli teda vůbec na začátku, tuším, že to bylo v květnu, jestli Vrba nebo Hapal, protože Pavel Hapal zatím v tom českém prostředí nemá asi takovou, dejme tomu, reputaci, nebo si nevybudoval takovou sérii angažmá, díky kterým by zaujal tolik klubů, jako to třeba bylo v Polsku a na Slovensku, tak na druhou stranu teď mi přijde, že to tak nějak dává smysl, co se tam v Baníku odehrává pod jeho vedení. Když to řeknu nehezky, tak on to měl ulehčené v tom, že těžko mohl být jako horší než to, co tam bylo. Jo? Oni fakt se pláceli, měli 11 zápasů, 11 bodů, byli na 14. místě. Pavel Hapal má skoro 2 body na zápas, takže to se povedlo. A
My už jsme to řešili na podzim. On vlastně, co se týče jeho osobně, teď myslím Pavla Hapala, tak mu pomohlo to, že ve finále, že tam nešel opravdu od toho začátku, protože by byl pod obrovským tlakem veřejnosti. Řešil by se Pavel Vrba, dovedu si představit, že po nějakých neúspěších by se to i vyvolávalo, Hapal ven a Pavel Vrba pod tlakem by byl celý Baník. Tak to se nestalo a on takže měl tu startovací čáru už jako mnohem lepší. On si tohle zažil vlastně i v tom květnu, kdy fanoušci byli proti jeho nástupu. Myslím, že zpětně se mu mohou omluvit nebo museli minimálně uznat, že to k němu bylo nefér, protože je to fajn chlap a je to dobrý trenér. Ty jsi zmínil to renomé. A mě to, já jsem nad tím jako často přemýšlel, že je to škoda, že my ho jako v Česku neumíme tak docenit, protože kdo si jako může říct, že byl u slovenské reprezentace nebo vůbec u nějaké reprezentace, kolik takových jako trenérů my máme, prošel Spartou, jo, má výborné jméno v Polsku, tady jsou na hotelu i polské kluby a všichni jako si ho váží, viděl jsem, že s ním Poláci dělali rozhovory a podobně, takže já mu přeju, ať jako tady tohle, nebo to zvláštní vnímání v Česku změní, má ty dobře nakročeno i díky tomu, že jsou na jedné lodi s Luděkem Mikloškem, on za ním stojí, přivedl si ho, troufám si tvrdit, že kdyby Luděk Mikloško v tu dobu už, nebo ještě v Baníku nebyl, tak tady není ani Pavel Hapal, že do toho šli spolu, že ho ta vize nalákala, nalákal ho charakter, nalákali ho prostě nějaké vymezené mantinely a směr, jakým se chtěl ubírat, to znamená i mladých hráčů, mladých odchovanců a to myslím jako opravdu, nejen populisticky, což se mnohdy v Česku stává, ale hold, prostě začal, my jsme ho tady měli, nebo fanoušci byli skeptičtí Baníku i proto, že měli v hlavě to jeho první angažmá v Baníku před těmi 16, 16, 17 let a byť on měl, já nevím, 1,3 bodu na zápas a skončil pátý nebo šestý, tak co jsem se bavil, tak ta hra nebyla nějak, kdo ví jaká, fanoušci říkali, ježiš, to nás bude defenziva, no a mě ten fotbal paradoxně baví víc, než za Pavla Vrby, sbírají body, změnil rozestavení, trefil základní sestavu a jako klobouk dolů, organizace hry je úplně jiná, jo, není to chaos a najednou to jde, takže já věřím tomu, že a to se bavíme o tom, že on přišel v půlce října, takže on je tam 3 měsíce, k tomu byla 2 měsíce, no je pauza, takže měl 5 zápasů ligových a 2, myslím, pohárové, takže teď teprve si myslím, že jako to bude lepší a lepší. No každopádně, kdybys vlastně za ty roky, protože on už má opravdu za sebou poměrně dlouhou trenérskou dráhu, měl vytyčit nějaký jeho preferovaný styl hry nebo to, čím on se teda chce vyznačovat, tak čím je to charakteristické? Myslím, že má rád jako pevnou poctivou defenzivu a to je dobře, protože to je základ všeho. Je hezké jako střílet kupu gólu, všichni to máme radši 5-3 než 1-0, ale ty body nebo se začínají od defenzivy. Takže organizace hry, jak jsem říkal, třeba ten detail, taky už jsme to řešili, ale jasně vymezený defenzivní záložník. Jo, Baník to čtvrt roku neměl v první polovině sezony. Filip Kaloč najednou ví, kde se má pohybovat v prostoru a pomohlo to všem okolo, pomohlo to celému Baníku. Rychlá křídla, bavili jsme se o tom, že tohle jsme čekali od Pavla Vrby, křídelní hra, on se tím netají, ofenzivní fotbal, aktivita krajních beků, no ale jako kolik jsme viděli u Pavla Vrby nějakých zajímavých zápasů, já je moc jako nenapočítám. Jo, a za Pavla Hapala třeba i ten poslední ligový s tou Bohemkou, která vlastně tehdy byla v Laufu a přijela do Ostravy a dostala 4-1, jestli se nemýlím. Tak a takových jako momentů, kdy jsem si řekl, jo, tak tohle dává hlavu a patu, nebo Slovácko, první zápas, strašně těžký, 3-1 doma výhra a jako viděl jsi, že i za tak krátký čas hráči jednak teda potřebovali mentálně oddychnout, ty jsi to tam taky několikrát už zmiňoval v našich podcastech, z čistá hlava, najednou prostě začínali si i věřit, pročistil se vzduch, vzali to i do ruky starší Jan Laštůvka, Jiří Flašman, taky tomu závěru sezony pomohli, zmiňovaný Plavšič, Kuzmanovič, to podle mě hráč jako podzimu v Baníku, no a on,
on s nima jedná s hráčima na rovinu, na něho nikdo zase neřekne jako křivýho slova a tohle, a to se nemusíme bavit o fotbale ani o sportu, ale obecně si myslím, že tohle platí, když máš takového šéfa, tak i za ním prostě půjdeš. To mi hodně připomíná vlastně všechno, co říkáš třeba Michala Bílka. Může být, přesně tak. Je brán za morouse, ale přitom jako bavíš se s lidmi z fotbalového prostředí a všichni ti jako řeknou, ježiš, to je super chlap, výborný trenér, umí to odlehčit, zároveň má respekt, autoritu. Velmi dobrý příměr. Jak si teda myslíš, že to vlastně na tu kabinu Baníku sedne? Vlastně je to trošku něco jiného, než já jsem čekal, jo? Protože třeba když si promítnu to, co Sparta chtěla, když si Pavla Hapala přiváděla, tak mě to právě to na mě působilo tím, že chce být trošku třeba i pozitivnější co do stylu hry, trošku tvořivější. Pavel Hapal mě vždycky působil vlastně jako takový sympaťák, tak jak si myslíš, že to třeba i z toho, co vidíš teďkon z těch tréninkových jednotek, vypadá a jak se to projevuje na tom týmu, jak vlastně bere ty podněty od Pavla Hapala? Zase se zopakuju, že velmi dobře, ono taky jinak věříš něčemu, co přináší body, jo? To bylo strašně důležité, že on už trošku polštář bodový v té tabulce, byť nevelký, za tu chvíli to ani nešlo, tak ho udělal. A když jakmile začneš něco měnit a přidáš k tomu ty body, tak hráči tomu uvěří. Tak oni uvěřili tomu, že ta cesta je nastavená správně a o to líp se ti pracuje. Jo? Co se týče ještě, mě napadla taková zajímavost té mentální stránky, tak on jim dal, Pavel Hapal dal hráčům jako velký rozchod v tom listopadu a prosinci, když to řeknu v prosinci hlavně teda, myslím to tak, že vlastně zatímco některé kluby ještě trénovali spolu, tak hráči Baníku měli individuální plán a museli si to jako splnit individuálně a vysvětloval to tím, že na nich jako cítil, že i oni si sami od sebe potřebují odpočinout, aby zase měli novou energii, nový elán, takže už jenom tady ten detail třeba naznačuje, asi si dovedeš představit, jaké dusno bylo na začátku sezony, nejen v kabině, ale jako na celých bazalech. Takže já zase nechci tady z Pavla Hapala dělat jenom, že přišel někdo, kdo uvolnil atmosféru a všechno je lepší. Jo. On je samozřejmě odborně zdatný, pomáhají mu asistenti Jiří Neček s Davidem Olehlou, ten realizák, který musím říct, že zahledal jsem dost realizáků v Baníku a myslím si, že jsou na jedné vlně, i co se týče mladých kondičních trenérů, že ta parta je dobrá. No a jako to se ti promítne jak do kabiny, tak do kanceláří, vedení, managementu a pracuje se ti jinak. Teď se přesuneme ještě k dalšímu bloku. Snad můžu prozradit, že na tento ses připravoval a rešeršoval dlouho do noci, že jo? Protože se tě zeptám na práci Luďka Mikloška teďka po několika měsících v klubu. Jak se ti zatím to jeho angažmá, to jeho působení jeví? Možná někdo čekal z fanoušků, že bude Luděk Mikloško víc vidět. Víc vidět tím, že budou přicházet hráči a že to bude takové jako nablízkanější. Ale to není styl Luděka Mikloška a on to hned při tom svém nástupu taky v říjnu prezentoval. On dělá kroky, které nejsou třeba tolik vidět, ale projeví se v budoucnu. Jako prioritu samozřejmě na podzim rychlá ne záchrana, ale nějaká stabilizace Ačka. Tož se teda povedlo novým trenérem, Bodům, povedlo se to tím, že zůstal Plavšíc s Kaduem a podobně. Prodloužili někteří hráči smlouvu, Svozil a tak dále. A pak je tady ta druhá stránka, která nejde vidět. To znamená, to jsou věci od Ačka dolů, nastavení jasné vize Bčka, nastavení od 19. až jako nepřeháním po přípravky. Nedávno byl Luděk Mikloško s mládežnickými trenéry na stáži ve West Hamu, takže jsou plní dojmů, zážitků a informací, zkušeností, které by se měly projevovat. Měly by se projevovat i tím, že a zase řeknu to tak, že už to nebudou jenom populistické řeči, ale já si troufám tvrdit, že třeba v lize na jaře uvidíme dost často i Matěje Šína. Věřím tomu, že debutovat v bráně bude Martin Hrubý. A teď si to teda odpromuju, na e-sportu bude velmi brzo s těmito dvěma 18-letými talenty dvojrozhovor. Bylo to velmi milé povídání. Já si myslím, že tohle třeba jedna z věcí takových detailů, kterou Luděk Mikloško si dovede prosadit. Jo, protože opravdu bavil jsem se s ním a
on nebude přivádět hráče, o kterém nebude přesvědčený, že bude lepší než ti jeho. Vždycky se radši bude dívat do svých devatenáctek, do Bčka a podobně. A to je za mě cesta. Jasně, když se ti namane někdo, oživíš to druhým Sorem, tak to bude super. Ale že by najednou Baník se stal mužstvem, kde budou jako desítky testovaných Afričanů v Ačku, Bčku pendlovat, tak to si troufám tvrdit, že se nestane. O tom jsem bytostně přesvědčen. A tohle bude to chtít čas, protože ty změny jsou docela razantní, jasně nastavený tréninkový proces, mládež, detaily u mládeže, baví se s těmi nejšikovnějšími hráči, chce vychovávat individuality, nechce vychovávat tým, o kterém my se budeme bavit, že nějakým českým srdíčkem a taktickou vyzrálostí a bojovností vybojoval cenné body na půdě nějakého silného soupeře. To není cesta. Lidé chce vychovávat individuality, s tím samozřejmě musí pomoct mládežnický trenéři, musí mu pomoct trenér Ačka a Pavel Hapal byl vybrán právě proto, že na tuhle cestu kývl a je s ní stotožněn, je s ní spokojen a měl by to dodržovat. Taková je teď v Ostravě vize, proto třeba i když jako došlo k nějakým debatám o trenérech, tak Pavel Hapal byl upřednostněn před Martinem Svědíkem. Jo, nechci to říct tak, že Martin Svědík, kdyby vedení lusklo Baníku, tak Martin Svědík je za týden na Bazale, což jako nejde vzhledem k platné smlouvě tehdejší a vlastně blížící se nové. Ale myslím to tak, že když se to vybíralo, tak rozhodli se pro něco. Teď třeba bude se řešit budoucnost Jana Laštůvky s Jiřím Fleischmanem. Jo, taky to bude zajímavé téma. Prodloužit, neprodloužit, jakou jim dát roli. To jsou nepopulární kroky, ale Baník, jestli se chce posunout, tak to samozřejmě bude řešit. A působí to teď na mě, že konečně to má hlavu a patu, už jenom proto, a ty to zhrnu, že Luděk Mikloško má názor. Má názor, jestli je správný, to nevíme, jo, ale má názor třeba ohledně Bčka, že chce časem ho chce do druhé ligy. Jo, říkám to správně, do druhé ligy. Když jsem slyšel Pavla Vrbu s Aloisem Grusmanem na předsezónní tiskovce o tom, jak je mluvit o tom, jak je lepší vyhrávat ve třetí lize, než být někde na chvostu druhé ligy a podobně, tak já jsem myslel, že špatně slyším. Jo, já to tady řeknu natvrdo, to jsem nepochopil. Jo, tak vyhrávejme nad Plásnou Uherským Brodem a budeme všichni spokojení. Jako sorry, ale takže Luděk tohle vidí taky stejně a uvidíme, jako fakt to chce čas, toho se nemusí projevit ani za půl roku, za rok, za dva. Jo, to, jestli Baník bude mít tu trpělivost, tak věřím, že by se mohl pomaličku dobrat tam, kde chce být. No, to je všechno zajímavé, co říkáš, protože vlastně dlouhodobě, když se podíváme do Baníku na to, co byly jeho ambice s mládeží a na to, co se tam třeba reálně dělo, kdy já jsem slyšel poměrně, nevím, jak to vlastně moc uchopit, tady tohle, to, co řeknu, ale velké pochybnosti o mentálním nastavení hráčů, kteří jsou třeba ve starším dorostu nebo v juniorce Bčku Baníku, tak jsem si říkal, že to je jako problém, se kterým by asi určitě Václav Brabec chtěl něco dělat, nebo to není něco, co by on chtěl dopustit i vzhledem k tomu, jaké obří investice on do infrastruktury mládeže udělal, ať už je to Šoupalka, nebo je to Vista, prostě spousta těch kroků, které nějakým způsobem sjednocovaly tady celý ten proces, ale potom, když vlastně už to dojde do toho vrcholu mládežnické pyramidy, tak tam máš něco, co bylo skoro až prohnilé, řekněme, tak je pro mě otázka, jestli třeba do tohohle z toho Luděk Mikloško řízl především. Je to tak, nechceš hrát za Baník, tak tady nebudeš. Jednoduché. Žádné velké přemlouvání s rodiči, smlouvání o smlouvě, o budoucnosti, o podmínkách, o nějakých tlacích do Ačka a podobně. Nic takového, to si zastroufám tvrdit, že Luděk Mikloško nastavil dost rázně i s Marcelem Frajtem, s šéf-trenérem mládeže Baníku, takže ty jsi to změnil naprosto správně a to v minulých letech bylo takové veřejné tajemství, tady to a ostatně nejen ty dva čtverky ročníky, ale i 2002, od nich se čekalo víc, od Vojačkého, od Barkovů a Tamajky a dalších, které se vlastně měl Luboš Kozel v zimní přípravě, tehdy bylo nevím, 17 let, necelých 18, no a vlastně dneska po nich, skoro o nich nevíme, takže
tohle je jedna z priorit, a jak jsem mluvil třeba o té africké cestě, že je nereálná jako nějaká větší v Baníku, tak právě proto, že by se mělo projevovat tady to, ale zase chce to čas, tak jak Ačko lusknutím prstu z ničeho nic nebude třetí, druhé a podobně, musíš to budovat od základu, koupili GPSky za víc než 1 000 000 korun, pracují s tím zase trošku jiná kondiční trenéři. David Oulehla se věnuje více datům, Pavel Hapal zase něčemu jinému, Jiří Neček něčemu jinému, a to, ten proces je jako dlouhodobý, ten se ti neprojeví hned, ale když si vybereš správné lidi, obklopíš je důvěrou, zároveň s odpovědností a dáš celé firmě, celé organizaci nějaký jasný směr, koncepci, bude se dodržovat, tak já jako nevidím nějaký jako větší problém, že by se to nemělo projevit. To je nějaká jako zákonitost, můžou být samozřejmě pády a jako nepříjemnosti, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že tohle jako musí fungovat. No a na závěr vlastně bloku celého Baníku, tak když se bavíme o těch mladých hráčích, kteří by mohli konečně nakukovat do základní sestavy Ostravy, tak už si zmínil třeba brankáře Hrubého, vlastně z těch minulých letech vyplavali třeba Buchta nebo Kaloč a podobně. Obrovským talentem je Jakub Drost stále. Teď, pokud vím, tak se vrátil z hostování v Táborsku. Mě by zajímalo, jak třeba on je na tom, jak se vyvíjí jeho kariéra, jestli tam třeba i společně s Matějem Šínem, který se naštěstí úspěšně zatavil z rakoviny a co si teda ty dával taky ven na sociální sítě, tak má vynikající fyzické výsledky těch testů. Tak myslíš si, že tohle to je to hlavní třeba, dejme tomu, kvarteto až kvinteto hráčů, kteří by samozřejmě mohli táhnout Baník, i když pochopitelně tak třeba Kaloč už je starší, nebo Buchta už je taky starší, ale třeba z těch teenagerů, jestli se tam ještě někdo vyvrbí, o kom jsem tady v tomhle bloku ještě nemluvil. Ještě jsem nemluvil o Patriku Měkotovi, který taky už jako je v Ačku. Teď se teda před soustředěním zranil, tak to bude mít trošku těžší, ale je to 18-letý hráč, pravý stoper, jo, měl to ve svých rukách. Nevím, jestli se připravil dostatečně přes ty Vánoce, a pak, protože jsou takové lehké pochyby, jestli pak třeba nějaké to zranění, které si přivodil, nebylo právě z toho, že nebyl až tak jako připraven, ale to je spekulace. Jenom chci tím říct, že to je škoda, že třeba se vůbec nemusel řešit nějaká posila na tenhle post, a Patrik Měkota to měl ve svých rukách. Zmínil si Kuba Drozda, to je dobře, že jsem ho zmínil, protože pořád je to pro mě velmi zajímavý hráč. A když jsme se bavili o středním záložníkovi, o potenciálním nástupci Daniela Tetoura a podobně, já ho tam furt vidím. On teda hrával za Bčko na podzim, dokonce i v útoku pod Hrotem jako velmi vysoko, dával i góly, ale on dokáže nastoupit i níž. A já si myslím, že to, že teď třeba 2 roky v našich očích on je na nějakým ústupu, protože jsme ho měli v 16 v Ačku u Luboše Kozla a mysleli jsme si, že kdo ví co, tak jako vůbec nemusí být nic špatného, nic na to není špatného, on je stále 12 let, teprve mu bude v červnu 20 a pořád to má před sebou. On jestli bude mít dobrý jaro, pomůže tomu Bčku, tak jako já jsem taky přesvědčen, že Pavel ho v létě vezme k sobě. Třeba už v průběhu jara za odměnu může se ti stát nějaký další absence, karty, všechno. Věřím tomu, že jo. A zmínil bych ještě levonohého stopera Jiřího Remiáše, 17 let, velmi mladý, ten teprve bude asi za 14 dní 18, tak co mám informace, tak ten taky jako figuruje v takových těch krátkodobých, střednědobých plánech pro Ačko, jo, že si to zaslouží, je zajímavý. Už se špekulovalo, jestli ho nevzít teď do Turecka, nakonec dostal přednost 20-letý Zdeněk Říha z Bčka, ale ti kluci to vidí, že ta šance tady je. I v 18-letý třeba zase ještě řeknu Karel Michlík, levý back, bavíme se o tom, že potenciálně budeš hledat náhradu za Jiřího Fleischmana. Třeba říkám, to teď zalepíš Defem, ještě Šehičem na rok, na dva a ve 20 můžeš mít svého levého beka vychovaného do základní sestavy. Obouchanýho, když postoupí Baník třeba do druhé ligy příští sezóně. To všechno se může stát. Petr Jaroň má bráchu Marka, taky zajímavý hráč. Křídlo potřebuje trošku ještě zesílit. Je to takový Petr Želovský typ, oni jsou velmi podobní, ale těch hráčů je zajímavých, je tam dost. Jenom
hold musí prostě dodržovat, být disciplinovaní, trpěliví. Jak já jsem měl včera šanci poznat Martina Hrubého s Matějem Šínem, tak klobouk dolů před tím, jak jsou mentálně a charakterově nastavení. No a samozřejmě i ta cesta Matěje Šína je velmi inspirativní pro spoustu z těch mladíků. Myslím si, že to třeba může být opravdu zajímavý příklad. A je teďka otázka pro mě, jaký cíl teda má Baník do toho jara? Protože je to jenom 4 body za Sigmou, na druhé straně už v poháru vypadli se Spartou, teď na závěr podzimu 2-3. No a ani z toho 4. místa nakonec to nemusí nutně znamenat, že by se do těch pohárů dostali. Ono to vedoucí trio je už docela dost odskočené, ale kdo ví, kdo vyhraje právě v českém poháru, když jsme viděli třeba loni Slovácko a tam třeba čekáme velký vzestup na jaře. Takže je otázka, jestli třeba si Baník sám myslí, že to na ty poháry letos může být, anebo jestli opravdu tu prioritu dává na třeba právě té zmiňované stabilizaci herního stylu a zabudovávání mladých hráčů. Je to tak? Je. Já bych volil variantu B v nějakém kvízu, tu, co jsi řekl až nakonec. Když to řeknu, možná ne tak ambiciozně a možná to některé fanoušky jako zklame, protože samozřejmě tady se baví 5 let o pohárech, ale cílem Baníku je zachránit se co nejdřív. Co nejdřív mít klid, protože tak, jak ty jsi zmínil 4 body na 4. Olomouc, tak 4 body máš na 14. Jablonec. 4 body seš od baráže a oni potřebují si udělat ještě co nejrychleji nějaký bodový polštář, být v klidu ve středu tabulky, pak už je jedno, jestli jsi 10., 7., 6., 5., ale mít dostatečný klid, aby mohl hrát Matěj Šín, aby se do branky v brance mohl vyzkoušet Martin Hrubý, aby si udělal jasno o tom, jaké složení kádru bude pro příští sezonu, s kým počítat, s kým ne. Potřebují rozjet Roberta Miškoviče, chorvatskou posilu, nebo posilu zatím ne, chorvatskou akvizici, a tak, aby byl posilou. Jo, teď taky při zranění Daniela Tetoura taky to má ve svých rukou. Když bude lepší než David Buchta, bude hrát. Toho taky potřebují nastartovat. A tak dále. Takže Karel Pojezný. Je to hráč, který potřebuje hrát, Baník to ví, je velmi zajímavý, i si myslím, že i pro zahraniční trh, jako jeden z mála má podle mě na to hrát jednou fakt velký fotbal, protože je to moderní stoper, není to boucháč a když jsme se dívali na mistrovství světa v Kataru, tak víme, kde je trend evropského světového fotbalu, tak to si myslím, že je šance pro Karla Pojezného. A říkám, poháry jsem neslyšel tady jako zaznít. Samozřejmě, že to je sen majitele jednou, ale musíš na to být připraven. Myslím si, že kdybych tohle řekl před Luďkem Mikloškem, tak se začne křižovat, že poháry ne, my potřebujeme opravdu se stabilizovat, mít tam ty mladé hráče, ať to dává smysl. Pojďme se bavit o větších ambicích třeba v sezóně 23/24. Tam věřím, že když bude ta kostra týmu pohromadě, doplní se to v létě o nějakým křídlem za Plavšiče, posunou se mladí, tak to může být zase o něco zajímavější. Jo? Ale že by to měl být nějaký útok na 4. místo, může se stát, ale není to vyloženě plán. A myslím si, že s tímhle je stotožněn i Pavel Hapal, protože oni jako všichni ty trenéři ligoví se dívají pod sebe. Jo? Ono to je hezký mluvit o 4. místě, ale jako mezi tím 4. a 14. místem 8 bodů, to je nic. No, mě by zajímalo, jestli takhle budou přemýšlet i na Sigmě, která je po tom nakonec vlastně velmi povedeném podzimu 4. a vypadá to všechno samozřejmě růžově na Andrově stadionu, i když to tak vlastně úplně nepůsobilo po ten podzim, ale najednou se z toho nějak vyloupily dobré výsledky. Jakým způsobem Sigma pojme druhou polovinu sezóny, se kterou měla notoricky vždycky velké problémy? No dívej, nechali si Mojmíra Chytila, takže cokoliv jiného než útok... Už je to definitivní. No definitivně ve fotbale nikdy nic, až bude konec přestupového okna, tak si můžem říct, že to je definitivní, ale zatím ho pořád mají a směřuje to k tomu, že fakt na jaře zůstane, pokud se nestane něco nenadálého. A už jenom teda, když to řeknu hodně selsky, tak už jenom tahle záležitost ve mně evokuje pocit, že to teda musí chtít zkusit, protože a musí ne zkusit, ale tvrdě si zatím jít, protože jestli ne, tak to absolutně nechápu, že nemají 1 000 000 eur místo toho, když to řeknu strašně zjednodušeně, jo? Protože
mít a nemít v jejich situaci peníze, tolik peněz, tak to už ve mně zanechává jediný pocit a to je útok na čtvrté místo. Pokud by to tak nebylo, a ono se to samozřejmě může stát, protože, jak jsme zmínili, je to tam strašně vyrovnané a ty jarní boje ty jsou specifické, tak si myslím, že Sigma jako prohrála. Ladislav Minář šel do obrovského risku, když skončí, oni teda říkají v první šestce, jo, aby si na sebe neupletli úplně bič a nebyl na ně ještě tlak, nemluví o čtvrtém místě. Ale dobře, když skončí v první šestce, tak sice, když bude šestý, tak za mě to jako sice jako hezký, ale nic to neřeší, mnohem zajímavější pro mě by byl finanční benefit, ale je to jejich věc. A když se to, dobře, když se jim to povede, tak si řekneš, když to budeš analyzovat v létě, že jim to za to asi stálo, protože taková byla jejich vize. Pokud se jim se propadnou tabulkou, budou 9., 10. jako v minulých sezónách, 8. a nechají si utéct takovou nabídku, tak jako nechápu to. No, to přemýšlení třeba může být takové, že v létě za něho dostanou ještě lepší nabídky, když ten styl fotbalu bude dobrý, ale na druhou stranu přece jenom myslím si, že to, co teď přilétlo Olomouci na stůl, není opravdu vůbec špatné a je otázka, jakým způsobem to Mojmír Chytil bude replikovat. Promiň, že ti skáču do řeči, ale to je sci-fi, protože mu za rok končí smlouva. Kdyby to nebylo do 31.12.2023 ten kontrakt, tak se tady bavíme zbytečně. Tak jasně, tak si ho podrželi, mají ambice, věří v to, že ho ukážou, ještě třeba prodají líp. Třeba i rovnou ven, jako kdysi, když prodávali Ujfaluši, ho rozehnala Kováče, no Kováče ne, ale další legendy rovnou ven. Ale nevěřím tomu, jo, protože on bude mít půl roku do konce smlouvy. Ta nabídka Slávě má být v létě třetinová, možná ani to ne. A nehledě na to, že když se na Slávy naštvou, tak ho podepíšou od zimy a bude za nula za rok. Jo, a to je podle mě strašák Sigmy. Věří tomu, že v létě si ho prodají, ale určitě ne za větší peníze. No a co tam teda hraje roli v tom, že ho Ladislav Minář nechce pustit? Ty už si vlastně psal zamčený prémiový článek o tom, o těch jako poměrně, řekl bych, jako komplikovaných aspektech té situace na Sigmě. Nechci, abys musel nutně úplně prozrazovat všechno, ale třeba jestli máš k tomu nějaké nové pozadí, co by třeba divákům a posluchačům mohlo objasnit, proč se teda Sigma rozhoduje tak, jak se rozhoduje, nebo respektive Ladislav Minář v tomto případě. Tam je to kouzelné slovíčko náhrada, chybějící náhrada. Za mě je to trošku alibismu za předávání jako horkého bramboru na stranu Slávie, protože jako Slávie není povinná jako shánět náhradu. Sorry, ale od toho má Sigma sportovní úsek, nebo měla mi mít. A stejně tak prostě dobrýho útočníka neseženeš za nula. Tak jak oni jsou zvyklí a pořád říkají, že chtějí hráče za nula volný, tak bohužel, prostě musí se naučit investovat. Zajímavé je, že když bylo potřeba investovat, tak za Antonína Ruska 500 000 eur dali. Jo? A já si teda říkám, tak dejme podobný balík za jiného útočníka a půlku částky o Slávě nechejme v klubu v pokladně. To, ale musíš jako mít nějaký plán, jako vymlouvat se, že ti nevyšel Tecl, Van Buren a Puškáč, Durosin mi, všichni těch si nespomenu, psal jsem jich víc, tak jako jo, jako, to je pravda, není to žádná lež, ale musíš žít jako v nějakých i reálích a ty tam máš od toho, nebo měl bys mít fakt jako sportovní úsek, který by ti měl najít náhradu. A já jako na jednu stranu chápu, že je to pro Ladislava Mináře velký risk v tom, byl by to risk, kdyby ho pustili, protože jako mít a nemít Mojmíra Chytila, já to říkám třeba rok a půl, že on je pro mě jako klíčovým hráčem pro ofenzivu. Od té doby ještě, co se zvedl v těch Pardubicích, to bylo už na jaře, jako Antonín Rusek zatím nemá takový vliv, jo? Takže já to chápu, ale těch hráčů, kolik tam má Sigma ještě vpředu, není málo. Zmínil jsem Antonína Ruska, tak by byl on tou jedničkou na hro. Tak si ukáž, Tondo, stál si nás nějaké peníze, pořád se tady bavíme o nějakém potenciálu, v Brně se ho ukazoval, ale měj i ty čísla, měj i ten vliv. Máš uzdraveného Davida Vanečka po roce, jasně, tam to bude chtít čas, nemůžeš na něho navalit hned, že ti bude střílet góly a hrát 90 minut každý zápas, ale už je zdravý.
máš Pavla Zivčáka, za mě je to hráč, který patří na hrot, ten by se mi líbil, ne na křídle. Máš tam Tomáše Zlatohlávka, mladý kluky přišel, přichystal z Brna a tak dále. Jo. Navíc oni jako můžou hrát na jednoho útočníka, jo. Přivedli Fortelného, takže ta vize, jak to poskládat, by byla s Ruskem a Fortelným třeba. Takže já si myslím, že jsou i bez Mojmíra Chytila a žádné náhrady, je na tom jako Sigma, co se týče útočníků mnohem líp, než jako spousta klubů ligových. Takže i proto mě to přijde jako trochu alibi. Je to zajímavý, no, protože i vlastně z pohledu toho, že Václav Jílek se vždycky, když byl úspěšný, opíral o, nechci říkat úplně hromotluky na hrotu, ale prostě byli to hráči, kteří dokázali se tam probít a dokázali být velmi úspěšní v těch osobních soubojích. Vzpomněme si třeba na Tomáše Chorého, že o svého času. Tak přesně tak. A je to vlastně věc, na které on vždycky hodně stavil. Což mě vlastně trošku přivádí k otázce, jak se změnil třeba i Václav Jílek, protože měl jsem z toho takový dojem, že vlastně po tom angažmá ve Spartě se z toho trošku nějakou dobu poměrně dlouhou oklepával. Teďka už to ze sebe podle tebe se třásil a třeba přišel s nějakou inovací svého herního schématu, s něčím novým? To si myslím, že to myšlení, to fotbalové myšlení a jako představu o tom, jak má vypadat jeho fotbal, tak ta se moc nezměnila. Co se změnilo, když se člověk i baví s hráči, kteří ho zažili před i po Spartě, tak že je víc sličtější. On to jako fakt musel být tvrdý náraz. Jo? Na jednu stranu super výzva, krásné peníze, jsi zajištěný, na druhou stranu jako tlak a z trenéra, který byl vlastně renomovaný za to, co dokázal se Sigmou a klobouk dolů, vlastně tak dostal ťavku, pak rok a půl seděl doma, takže to s tebou musí jako zamávat. Jo? A kluci říkají, že třeba co se týče toho lidského hlediska, nějaké komunikace, tak v tomhle se posunul a že je to lepší. Co se týče oka na fotbal, já fakt si doufám tvrdit, že on je stejně jako Martin Hašek a další, kteří prošli rukama Jaroslava Hřebíka, jako bude mít celoživotně podobný náhled na ten fotbal. Může to upravovat podle trendů, taky jsem se s ním bavil o tom, co se dělo v Kataru, měl velmi přehled velký. S Jiřím Saňákem si myslím, že jsou dobrá dvojka, byť Jiří Saňák už by si zasloužil být hlavní trenér za mě. A co se ještě mě napadla teda jedna věc, kterou jsme řešili i spolu na začátku sezóny, kdy se Sigmě nedařilo, nezbírala body, bylo to takové jalové. A tam mně přišlo, že došlo k nějaké debatě v realizačním týmu, jestli teda má smysl hrát jakoby pořád vysoký pressing, pořád jako jak v té první jeho éře, jak v té sezóně, která vyvrcholila dvojzápasem se Sevillou, jako krásně sexy fotbal, jako zajímavý, a nebo v jejich situaci už, jestli teď třeba nemají jiné hráče a jestli si nepočkat v nižším bloku, zkusit hru na breaky. Jo, Katar ukázal, že to je cesta a myslím, že v Sigmě se o tom bavili a taky už jako to tomhle ohledu si myslím, že že Václav Jílek je trošku schopen jako ustoupit, když vidí, že něco nefunguje, ale to gro, to jeho trenerské gro, erudice a nějaký jako náhled se nemění. Každopádně, vlastně když on přicházel do Sigmy, tak si ohledně toho byl lehce skeptický, protože si nebyl jistý, jestli úplně takhle relativně brzo po odchodu ze Sigmy je ta pravá chvíle na jeho příchod zpět, tak máš pocit, že tě vlastně i překvapil tím, jak vzal to angažmá v Olomouci a kam se vlastně celý ten tým nebo ten kádr posouvá? Já jsem rád, že to vysvětlil, to, jak jsem, nebo jaký jsem měl názor při jeho návratu. To nebylo vůbec nic jakoby osobního proti němu, protože on je dobrý trenér, ale mě se to fakt záhlo brzo. A jestli ta Sigma se měla někam posunout, tak poradku Látalo by měl a pořád si za tím jako stojím, přijde zas někdo jiný, aby i ti hráči byli obohaceni o jiný pohled. Takhle jsou tam někteří, už jich nedá není moc v tom Ačku, kteří tam byli i předtím, ale je to takový okoukaný. No, Teď jsou čtvrtí, pobavme se o tom, co bude v létě, kolik se zase jako zlepší hráčů, jak bude vypadat fotbal,
to jsou tři hlediska, které já jako u trenéra hodnotím. Body, nějaký rukopis a zlepšování hráčů. No zatím je to za mě průměrné. Jo, jsou tam dobrý zápasy, které tě baví, jsou tam hráči, kteří vystřelí, jako je Mojmír Chytil v reprezentaci, chce ho Slavia a podobně. To jsou ty úspěchy, to je fajn, ale pak tam je jako spoustu takových šedivých zápasů, kdy si říkáš, no jo, to je zase ta sigma, jo, a pak se bavíš s expertama, s bývalými reprezentanty a mají ten názor na sigmu úplně stejný. To je vždycky nahoru a pak dolů, jo, že to není ukotvený. Až to bude dlouhodobě nahoře, nejen tabulkově, ale jako fakt si řekne, že to je ono, tak jak to bylo tehdy, jak jsem zmiňoval tu Sevillu, tak OK, ale jako za mě, co se týče třeba trenérské práce, tak jako to si asi málo kdo může na něho stěžovat. On jako odborník je, má dobrý rozbory zápasu, dobrý tréninky, to všechno, ale jako za mě sigma jako pořád průměrná. No a ještě úplně nakonec, protože ty si včera, když jsme se o tom scénáři nějak bavili, tak zmiňoval, že jsi vlastně viděl i Bohemku, tak jestli k tomu ještě něco máš třeba zajímavého, nějaký postřeh, jak se ti teď jevila na soustředění, protože je taky vlastně v Beleku, tuším, že to je přímo vlastně jsou s Ostravou, jenom v nějakém jiném hotelovém komplexu. Je to tak. Oni teda tady je tady Bohemka, je tady Baník, Sigma, České Budějovice, Hradec Králové, předtím to bylo Slovácko, ještě Teplice tady jsou. A to teda taková zajímavost, že podmínkou Baníku bylo, aby byl v hotelu a v tom komplexu sám, aby tam nebyl český jiný klub, proto vybrali tohle. Třeba Sigma je s Dynamem na stejném hotelu, těm to nevadil. Ale k Bohemce... Myslím, že nás bude bavit, tak jak nás bavila na podzim, že od toho, jako stejně jak jsme se bavili, jak nějak se změní, tak si myslím, že se nezmění ani Jaroslav Veselý, že ta hra bude živelná, no i ten včerejší zápas s rumunským Sepsi to ukázal, 2-2, krásné akce, krásné góly, člověka to baví. Byť jim teda odešli dva hráči z ofenzivy, tak si myslím, že to bude kus za kus, že za Květa bude hrát Aleš Čermák, a za Petra Hronka bude hrát Jan Matoušek, takže de facto těch změn nebude tolik. Co oni potřebovali zlepšit, je defenziva. To se povedlo i díky získání brankáře Martina Jedličky z Plzně. Na toho jsem hodně zvědavý, takový soukromý typ, že bude patřit k těm nadprůměrným golmanům v české lize. Je fakt dobrý. A k té defenzivě může být zajímavou variantou. Včera se mě líbil Ondřej Petrák, defenzivní záložník uprostřed té stoperské trojce. Jo, to je podle mě místo, kde on se může uplatnit, má figuru, má rozehrávku, přehled. Já se mě říkám, že třeba už se mě v posledních měsících, ale těch uprostřed zálohy moc nelíbil a tohle naopak může být, jakoby, může ho to nakopnout ještě víc. Potřebujou Davida Puškáče zdravého, potřebujou ho ve formě, potřebují, aby dával góly, protože zatím je dává teď spíš poslední dobou Václav Drchal. Taky si troufám tvrdit, že půjde nahoru, když absolvuje přípravu s Bohemkou. Včera dal zase gól, takže Bohemka nás bude bavit. Tak to se všichni těšíme. Nejenom na Bohemku samozřejmě, ale taky na Baník, na Sigmu a na všechny další české ligové kluby, co nám předvedou už vlastně od konce příštího týdne, už se nám to hodně blíží. Já moc krát děkuju Michalovi, že jsi udělal čas na tady tuhle hodinku opravdu velmi jako podrobného vyčerpávajícího vhledu do fungování především teda Baníku. A díky moc vám všem divákům a posluchačům, že jste nás dokoukali a doposlouchali až sem do konce. Všechny díly Dloubáku najdete na esport.cz/podcasty ve všech podcastových aplikacích a na YouTube kanále Sport. Mějte se hezky.